jsem Leonardo da Vinci 21. století a já budu československá superstar. Jmenuji se Pavel Dorotka, je mi 29 let a pocházím z Telčan. Jsem herec, režisér, scénárista, zároveň jsem kuchař, ale taky mám kurz modelingu, takže dělám modelinky. Moment, to se ti ani nemůže vejít na vizitku. Točím vlastně toto odbůj seriál ze svého života. Jelikož mě zajímá strašně moc věcí, tak si pohrávám i s politikou. Takový nepatrný srdce, samozřejmě tu chvíli určitě bláznil, že bych chtěl jednou kandidovat na prezidenta. Já osobně si o sobě myslím, že jsem člověk, který je rád středem pozornosti, jsem showman. Ať už umím zpívat nebo ne, tak určitě z toho dokážu udělat velkou show. Co nám budeš zpívat? Já jsem si vybral Slavíky z Madridu, protože k ní mám takovej zvláštní jakoby pouto v té písnice. Okay. Já si myslím, že nemám úplně vyloženě pěvecký ambice, protože jsem jakoby přišel si vyzkoušet jako další to televizní účast po těch několika předchozích. Jo, aby si tak odškrtnul. No jasně, ale je to asi nějaká 23. rola v televizi. Dobře, dobře, no tak neztrácejme čas a podívat, jestli ještě můžu odškrtnout. Já si představím ještě, že jsem jakoby na pódium, jo, tohle jako zase. Nemusíš ani nic mluvit, jenom začni zpívat. Jo, tak bude hrát nějaká hudba, nebo si zpívám jenom? No jestli to máš s podkladem? Ne, nemám, vlastně nemám. Tak máš žádná hrát nebude. Tak já teda začnu, můžu? Tak jo. Doufám, že vás nepřijde ten krásný úsměv. Jo, Slavíky. Nebe je modrý a zlatý, bílá je sluneční záře. Stačí. Ty jsi asi nebyl na vojně nikdy, že? Na vojně, já mě je 29, to ještě vojna nebyla. Takže, bravo bok. Počkejte, nechte mě ještě kousek. Bravo bok. Na. Pochodou. Já jsem měl až Telča. Bye. Čau. Právě jste byli svědky rekordu. Pavel ze studia vystřelil rychleji než na mydlený lesk. No a ďalej, keď dám do tých halušok aj cibulu a dávam, niekedy dávam, normálne dávam hrubú múku. Vypadení do nikdy rychlejc z týhle soutěže. Prostě ne, co? Byl pytla, tak já takovýhle rekord jsem nechtěl zrovna.